celkový, vlastně já jsem tuhle helmu jsem viděl v NHL, že jí měl jeden golman ze Seattlu, tak jsem to akorát prostě dodal jsem tomu ty plzeňský znaky a vyšlo z toho takovýhle výtvor. Byl to první rok a já můžu říct, že Honza odvedl jako výbornou práci. Mně se ta maska líbila a vlastně on mi to přesně udělal tak, jaký jsem měl já ty požadavky. A vlastně pak jsem tu šablonu jenom předal panu Korálovi a ten to víceméně jenom nastříkal, takže si myslím, že i pro něj mu to ulehčilo tu práci, že nemusel nic vymýšlet, když já si to vlastně vždycky vymýšlím sám, takže byl jsem spokojený s tím, jak to provedl. Záleží vlastně, tak je to pro mě takový, nevím, když jsem byl malej, tak jsem si ty masky prostě kreslil sám a doufal jsem, že jednou prostě si to budu v tom máčku a budu si tu masku fakt moc navrhnout, jak to chci a se mi to splnilo a teď vlastně každý rok docela si s tím hraju. A není to tak, že bych prostě jeden večer k tomu sednul a vyberu, jo, to takhle, to bude tahle maska, ale prostě dám si na to pár dní na rozmyšlenou a prostě pak k tomu něco upravuju a myslím si, že se povedla tohle maska. Samozřejmě vždycky napíšu naší lupce a tam je vždycky dá vědět, jaký barvy budeme mít a jak by to k tomu dresu mohlo ladit. Na těch sociálních sítích vždycky na mě něco vyběhne, nějaký ty masky, takže na to se tak podívám, ale pak třeba ke konci sezóny už si na to fakt, k tomu fakt sednu a řeknu si, jakou budu mít výstroj, už to budu mít nějak dopředu, prostě většinou ke konci sezóny víte, kde tu druhou další sezónu budete hrát, tak si tomu sednu, aby to i k té výstroji prostě sedělo, aby to nevypadalo nějak blbě a vždycky to nějak udělám, během týdne to mám hotový. A pak už kdyby se mi tam nějaký detail jenom, tak ho tam přidám nebo odeberu. No vlastně z začátku bych asi chtěl říct, ono to moc to fanoušci asi neuvidí, ale ten prostřední pruh modrej, tak je lesklej a ty bílý strany, tak je matnej. Takže ono, když se potom přejede prstem, tak je to cítit. No tak kdybych to vzal tady zleva, tak tady máme katedrálu svatého Bartoloměje na náměstí, plus je tam vidět jedna kašna, je tam logo Škodovky. Pak tady mám ještě dva modré pruhy, jeden tmavý modrý, jeden světle modrý, mám to vlastně takhle i na betonech, takže i kvůli tomuhle jsem si to dělal. Pak tady mám tři indiány, klasický. Modrou mřížku, tenhle rok jsem to změnil, ona sice je modrá takhle na povrchu, ale když se můžeme podívat, tak zevnitř je bílá, takže vlastně mám to úplně stejný, to viditelnost, jako jsem měl minulý rok. Číslo 39, z druhé strany, tam mám vlastně indiána a siluetu našeho zimáku. A tady zezadu, tady máme logo Honzy Alinče. Pod tím mám klasická přezdívka Domino, logo Saves Help. Tady jsou roky narození rodiny, česká vlajka a iniciály OB4, to je Ondra Buchtela, vlastně můj bývalý spoluhráč, kamarád, chodili jsme spolu do školy, do třídy, bohužel zemřel před dvoma rokama. Tak tam byla vlastně situace, já jsem chtěl přikryt puk a samozřejmě Lukáš Kaňák, nějak jsme se tam nedohodli a prostě on mi tu helmu srazil a vlastně byla to tato guma to byla, měl jsem s ní pak ještě jednou problémy, bohužel to prostě nevydržela ten nápor a utrhla se a neměli jsme asi náhradní, nebo prostě trvalo hrozně dlouho, než se to opravilo, tak to bylo takový hektický, ale Kuba si myslím, že to zvládnul výborně, náš kustod. A já jsem se mohl dostat ještě v té třetině, asi po 5 minutách do brány zpátky a naštěstí se nám tam povedlo vyhrát a ještě s čistým kontem, takže to je super.
bylo to takový nepříjemný, vlastně bylo tam, trvalo to docela dlouho, takže a i ten Třinec tam měl šance, takže jsem trošku litoval míru, že tam vlastně půl zápasu seděl a vlastně on tam chytil jeden jasný gol. Bylo to takový, že jsem říkal, no tak to bude pěkný, a pak jsem se po pěti minutách musel vrátit zase, musel jsem prostě s hlavou nastavenou zase do toho zápasu, protože trošku z toho vypadnete, jak stojíte na té střídice. Ono se to chvilku nedařilo tam dát ta guma, musel se to spojit, ona byla roztrhlá, takže bylo to takový hektický trošku. Jo, samozřejmě, jako já vůbec nemám rád, hlavně i když mi třeba někdo po ní přejede hokejku on ze strany, já říkám, to není sranda, to já tohle nemám rád, jako já tam taky někomu neplácám po hlavě hokejkou a nevím co, jim se nic nešpiní, ale mě golmani prostě, já to mám takhle, já nemám rád, když mi mlátí do výstrojí, jsem takovej prostě, že... Takže starám se o tu helmu a samozřejmě, kdyby mi spadla, tak to bude, budu smutnej. Tak trhá srdce, samozřejmě trošku nějaký ten design, trošku to... Ten design musíte, třeba tento rok jsem ten design fakt uspůsobil kvůli těm partnerům nebo sponzorům a myslím si, že až mi to tam dají, tak s tím nebude žádný problém, že to bude vypadat hezky a uspůsobil jsem kvůli tomu, abych tu výstroj neměl fakt čistě bílou a myslím si, že to takhle bude hezký. Jo, mám vlastně od první masky snad, mám to doma vystavený v pokojíku a asi nerad bych nikomu tu masku dával, prostě mám tam ty vlastní iniciály a všechno, takže sbírám je ty masky.